a vážení diváci, dovolte, abych vám představili spisovatelku Zuzanu Maléřovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. My se dnes budeme povídat hlavně o vaší tvorbě, o vašem životě celkově. Tak předávám slovo. Mě právě zaujala paní Zuzana Maléřová svými knihami. Napsala jich 17 a jednu krásnější a nádhernější než druhou. Děkuju. A vlastně vy jste studovala žurnalistiku a už tam už jste napsala knihu jako studentka Život je kulatý. To mě strašně zaujalo, že vlastně už jako studentka jste napsala knihu a pokračujete dál a dál. No, ta prvotina, já na ní strašně ráda vzpomínám, protože to je knížka, kterou bych už nikdy nenapsala. Ani lépe, ani hůř. Prostě bych ji nenapsala, protože mě už nikdy nebude těch 18 let a nikdy už se nebudu umět ptát tak bezelstně, naivně a zároveň nekompromisně na některé otázky, o kterých pak životem už dostanete tolik odpovědí, že víte, že se na ně odpovědět jednoduše nedá. Ale já jsem prostě tou rozdychtěnou jakousi touhou dovědět se o těch zkušenějších a pravdivějších tu odpověď, tak jsem je zaskočila. Já si vzpomínám, že mi pan Brodský tehdy říkal, no byla jediná šance, buď rychle utéct, vůbec s váma nemluvit nebo s tebou, anebo říct pravdu, protože těm mladým upřímným očím se prostě nesmí lhát. A tak začala vznikat knížka Život je kulatý, která vznikla vlastně z jakési deziluze doby, života mladé studentky, která naráží na něco jiného v realitě života a ve slovech. Takže ta knížka je pro mě opravdu krásnou vzpomínkou na to, čím všichni jsme, po čem toužíme, o čem se pak v životě víc dovídáme a vlastně bych řekla, že píšu celý život pořád jeden příběh. Akorát ho modifikuje ta životní zkušenost. Jo? Tak najednou ten náhled na to je jiný. A já teda ještě k té knížce Život je kulatý musím říct jednu věc, že tam se propojilo něco, co dnes po, já nevím, 30 letech psaní zase vidím, jak se spojilo. A tehdy to tam bylo. Já jsem se narodila ve valašské vesnici pod horou Radhoš, v nádherné přírodě, ale taky v docela tvrdém životě a životním stylu. A vyrostla jsem ve sportovní rodině, což byla velká záchrana a krása. Jo. A pak jsem tím životem utekla jakoby k tomu umění. Ale v té knížce Život je kulatý, což je ta prvotina, jsou příběhy 22 lidí, 11 žen a 11 mužů a jsou uspořádány jako fotbalové jedenáctky. Já jsem přesto, že jsem psala... Proto kulatý jako míč. Ano, a k tomu se chci dostat. Já přesto, že jsem psala o nejintimnějších pocitech člověka, o jeho hledáních, ztrátách, o tom, jak o sebezpytu, o pochybování, tak jsem vlastně byla tak ovlivněná tím sportem, že jsem ten život viděla skutečně jako ten symbol toho fotbalového hřiště, kde hrajete tu kolektivní hru a každý má svoji roli. A každý je jiný a musí tu roli naplnit jinak. Někdo musí být ten, kdo to vede, kdo má ten rys vůdce, má ten charakter a má taky velký intelekt. Bez toho to nejde. Pak tam musí být ti, kteří to prostě odedřou. Pak tam musí být ano, a dojdeme až na tu asociálnost. Tak jako v celé společnosti, když se podíváte, ten poměr je úplně stejný. A já jsem tehdy požádala vlastně dva fotbalisty, jednoho záměrně, který byl velice slavný a svou kariéru už končil, a druhého, který naopak začínal a měl punc toho talentu, který má velkou budoucnost, aby udělali úvod a závěr té knížky a aby mi ty hrdiny těch mých knížek se řadily do fotbalových jedenáctek podle charakteru. Jaký typ na to hřiš, kdo může být ten střední záložník, který bude udávat tu myšlenku, kdo bude ten útočník, kdo bude kapitán, jo? Proč? A oni je neznali, oni jenom na základě vlastně toho, co jsem napsala, mě je takhle rozhodili. Tím chci říct, že tam začalo něco, že já jsem vlastně opravdu psala si už jako malá holka, já jsem vyrůstala na hřišti, na valašském hřišti, ale takovým tím vrcholovým klubem byl Ostravský Baník. A tam jsem si pořád psala poznámky, už jako malá. A najednou zjistili, že já vlastně vůbec si nepíšu o tom, jak dopadlo utkání, nebo jak bylo utkání. Ale že vlastně si pořád píšu o souvislostech života
a toho výsledku. Mm. Jo. Že najednou jsem sledovala ty hráče, v jakých psychických stavech tam jdou, co se kolem nich děje, co se děje v jejich životě, jaký to mělo vliv, jestli to mělo vliv. A dávala jsem to celou sezónu dohromady. No a tehdy právě Werner Lička, král střelců tehdejší a reprezentant, se na to díval a říkal, ty bys měla psát, ty se na svět díváš úplně jinýma očima. A pro mě to od něj byla sebezáchranná věta, protože já jsem chtěla celý život být veterinářkou. Já jsem se na to absolutně připravovala, nic jiného mě nezajímalo, protože v těch Valašských horách se ta zvířata sloužila k užitku. Určitě, děkuji. To byly k užitku, a takže ta péče byla z mého přecitlivého světa trošku krutá, tak já jsem byla psí matka celé vesnice, já jsem prostě tam všechny krmila, ošetřovala, zraněné zvířátka nosila domů, moji rodiče to všechno tolerovali, jediné, co netolerovali, jednou jsem přinesla hnízdo ptáčku a prosazovala jsem, že zachraňuju ptáčku, no to bylo hnízdo myší. A tak to už na tom trvali, že to půjde teda z domu, jo, k mému velkému neštěstí, ale jinak všechno snášeli. A ta moje cesta byla opravdu takhle nasměrovaná, ale v té době prostě ve Valašských horách mít ordinaci pro pejsky a kočičky skutečně byla naivní představa. Můj otec to pochopil a asi v tom na začátku čtvrtého ročníku gymnázia mě vzal prostě do místního JZD, abych viděla, co dělá veterinář, aby mě dorazil, tak mě vzal na blízká jatka. No a já jsem najednou, a pro mě ta věta teda toho Wernera Ličky byla opravdu inspirativní v tom, že by nikdy nebylo mojí touhou psát, nikdy nebylo mojí představou, že budu psát, tak jsem najednou si říkala, aha, ale to nebylo o tom, že by mi řekl, ty hezky píšeš. On řekl, ty se díváš na svět jinýma očima. A to mě zaujalo. A to jsem se snažila si jakoby zachovat a přenést i pak do té Prahy a napsat knížku Život je kulatý a dát jí, a spojit, a vlastně jsem tam spojila ty dva světy, ten, z kterého jsem vzešla, ten sportovní, a do kterého jsem toužila jít, ten umělecký. A teď si představte, že uběhlo, dejme tomu, těch 30 let, my se tu dnes setkáváme, těch knížek je tedy, jak jste říkala, 17. A když se podíváte na některé poslední z nich, tak najednou vidíte tituly, Příběhy z tribuny, Proč kluci milují fotbal. A pro některé moje čtenáře, kteří mě leta sledovali, to byl až šokující jakoby propojení vlastně nějakých až duchovních příběhů, o které se snažím, citových příběhů rozhodně, vlastně s tímto prostředím. A to přesně vím, co se stalo. Já jsem prostě odněkud někam utekla, našla jsem si ten svůj nový život takzvaně, no a pak se mi narodil syn. A ten nekompromisně na nic se mě neptal a prohlásil, já budu hrát fotbal. A já jsem říkala, a už jsem v tom zase. Moje dětství je zpět. A taky ano. A konečně najednou jsem celá, jestli mi rozumíte. Konečně se to ve mně spojilo. A já jsem celá, kompletní. I jako autor, i jako člověk. A jsem v tom opravdu, jako cítím se v tom velice dobře, protože miluju propojování světu a miluju bourání taky takových těch nějakých představ, jo? Formálních představ. Že? Někdo vám řekne, že to prostředí je takové a takové, ale můžu vám říct, že tolik například silných osobností intelektuálně i duchovně, jaké jsem potkala například v Dukle Praha, jsem nepotkala třeba v tom uměleckém světě zdaleka tolik, musím říct. Ale přitom vaše příběhy z tribuny jsou o příbězích herců, zpěváků. Ne. Příběhy z tribuny, to je právě ten propojený svět. Tam no je, právě, to, jak jste to krásně propojila. To jsou lidi, kteří na ty tribuny, toto musím vysvětlit, Příběhy z tribuny byl pořad, který jsem dělala pro Duklu Praha, kde jsme našli opravdu nádherný prostor na Julisce, úplně pod nebem. Krásný prostor, jo. S výhledem na celou Prahu, jako opravdu magické místo. Jak říkala babička Podešvová ze Soláně, valašská spisovatelka, to je místo, kam slétají géniové, aby hovořili s člověkem. Tak já jsem ho našla na tribuně. A tam jsme vytvořili takový pořad vlastně pro mládež, pro fotbalisty Dukly Praha, který jsme nazvali Příběhy z tribuny. A každý měsíc jsme se tam scházeli a měli jsme povídání, které jsem koncipovala jako setkání indiánů u ohně. Jako když ti indiáni si povídají a neberou ohled na to, že jsou tam děti. Protože to je škola života. Indiáni říkají, že děti mají překážky nasávat už s mateřským mlékem, aby jim uměli čelit v životě.
ne být od nich chráněni. Takže my jsme se rozhodli, a taky si pamatujte určitě z dětství, já si to teda pamatuju, že jak chodili k nám návštěvy, tak já jsem nejvíc napínala uši ve chvíli, kdy jako už děti museli jít spát a začalo se mluvit o něčem, co děti nemají slyšet, takzvaně. Jo. No a my jsme se rozhodli, že na té tribuně nebude nic, co by děti neměly slyšet. A že všechny hosty, které tam pozvu, včetně jejich trenérů, jejich idolů z fotbalových hřišť, jejich slavných hráčů, takže budeme obnaženi až do slz. Takže oni najednou viděli třeba kapitána týmu Dukly Praha, 40-letého matadora, reprezentanta, plakat. Viděli ho, jak se ztratil ve svém dětství, ve svých nejtěžších chvílích. Viděli ho, jak tichým hlasem k ním promlouvá a říká, co všechno ho vlastně formovalo. A to jsou takové věty, když si představíte, že třeba řekl kluci, já jsem jako malý, já jsem nikdy neběžel z radosti, já jsem vždycky běžel ze strachu. Protože když jsem byl druhý, tak čekal doma táta a hned mi ji ubalil ve dveřích. A to je malinkatý začátek toho, co se začne odvíjet v životě tohohle kluka, který byl strašně malý a strašně bezmocný, aby ochránil před tou agresí svoji maminku, aby ochránil svůj dětský svět, ještě se za všechno styděl. A celoživotním jeho tématem je být dobrým člověkem. A nedopustit, aby... Jo, a to, kdyby šla do hloubky, tam byly situace, kdy opravdu ti kluci byli konsternovaní těmi příběhy. A do toho jim přichází svůj příběh vyprávět Marta Kubišová, Táňa Fischerová. Já jsem tam vždycky pozvala. Ano, kteří tam byli. Do toho já jsem jim psala povídky o někom, které jsem jim četla. A vznikly příběhy z tribuny. Jsou to povídky těch, kteří skutečně ta knížka mapuje životy těch, kteří na tu tribunu přicházeli, ale jsou to tedy povídky. A oni, já si myslím, že jsem nezažila na pár metrech čtverečních nikdy tolik úžasných chlapů, silných. Víte, tam nebyl jediný. Vlastně oni všichni vyhráli ty svoje, oni teda budou hrát celoživotní boje. Jako když jim tam řekne někdo, kdo je jejich trenér, kdo je jejich ikona, koho považují za absolutní vzor a on jim začne vyprávět o svém dávném problému, zvaném alkoholismus. Ano, to je jedno, že se 20 let třeba nedotkne skleničky a ti kluci by se to nikdy nedověděli, ale on jim o pekle svého připoutání na lůžku v Bohnicích vypráví do detailu. Vypráví jim o tom, jak snadně se to stalo. Jaké nebezpečí na ně číhá. A je jedno, v jaké budou profesi. Takže to byly hrozně silné zážitky. A buď mohli takhle uplynout pod tím nebem, pod tou tribunou, a už se nikdy nevrátit a bude to jenom tajemství mezi námi, co jsme tam byli. Taky si představte, třeba padal sníh, tam za těmi okny jste viděli, jak se mění příroda. Začínali jsme na podzim, přišla zima, jaro, horké léto peklo do těch oken a oni pozorovali tu přírodu, jak se mění. Vždycky se večer setmělo. A teď si představte, si pamatuju třeba, když byla zima, byla tam Marta Kubišová a na závěr mě to napadlo, já jsem ji poprosila v té úžasné intimní atmosféře. To trvalo třeba dvě a půl hodiny, ta setkání. Tam nebyl ani záchod. Jako, to bylo fakt jenom ryze, že z vás to strhne tak, že nevnímáte vlastně nic. A já jsem mi třeba napadlo, řekla jsem, jestli by klukům zaspívala modlitbu. A teď padal sníh, zešeřilo se a ona skutečně povstala. A pro ty kluky náctileté zaspívala, ať mír dál zůstává s touto krajinou. Někteří kluci to slyšeli poprvé, jiní začali zpívat s ní a rodiče kompletně plakali, že jo? Všichni stáli. A to byl takový náboj, jako, to jsou takové, já tomu říkám, jako to naše každodenní moment, malé duchovní revoluce. Jo? Jako, ale i ti kluci jednou budou moc, ano, pro generaci našich rodičů byla tahle písnička prostě tragickou písní okupace. Pro naši generace to byla píseň roku 89, hymna svobody. A tihle kluci budou moc říct, my jsme slyšeli, když Marta Kubišová to zpívala jenom pro nás, pro naši generaci, a bylo to na Julisce a ten večer to šlo, prostě takhle to znělo nádherně. Takže to jsou takové zážitky, které jsou propojené pro mě tím propojením světu a tam se setkávali vrcholoví fotbalisti s těmi umělci a z těch umělců jsem záměrně zvala ještě ty, kteří se sportem nemají vůbec žádnou zkušenost, ani to není jejich koníček. Naopak tam byli třeba poprvé viděli ten fotbalový stadion, jo, z té výšky a byly to silná setkání. No a to rozhodnutí bylo, buď to takhle, ten zázrak se stal, my o něm víme,
asi někdy v životě třeba si někdo z těch kluků na to vzpomene a ovlivní je to, protože přijdou vždycky nějaké těžké chvíle, kdy ani nevíte, proč se tak rozhodnete, ale někde to ve vás zůstalo. A pak jsem si řekla, že je to vlastně škoda, že to zkusím a pokud by to tu sílu těch večerů nějakým způsobem dokázalo zaznamenat, takže z toho uděláme takovou jakoby absolutně nezvyklou knížku, kterou nikdo nevěděl, kam ji zařadit. Jedni ji dávali do kategorie beletrie, druzí ji dávali do kategorie sportovní literatura, což je absurdní, protože tam o sportu se moc nedočtou, ale dostala jakoby punc i takové jakoby literatury o ty Pavla. Jo. A myslím si, že je to trošičku i paměť naší doby, našich pocitů, toho, co jsme toho indiánského ohně si svěřili a prožili a že to byl takový malý zázrak. Vy také jste byla tisková mluvčí Národního divadla a já jsem četla nádhernou knihu, myslím, že se to jmenovalo Počítání času o hercích, o jejich osudech. Počítání času bylo ani ne tak jakoby o hercích, spíš to bylo opravdu o přelomu století, protože ta knížka vznikla na základě inscenace Višňového sadu v Národním divadle, který je o přelomu století. A když ten přelom opět za 100 let po Čechovovi nastal, tak v Národním divadle sáhli po tomto titulu, aby vlastně pomenovali to téma po těch 100 letech. A mně to přišlo jako krásná nabídka myšlenková ke knize. A pro mě ta knížka byla ve dvou věcech výjimečná, to počítání času. Za prvé, že jsem si tam poprvé nemohla vybrat hrdiny své knížky, protože mi je určil režisér. Já jsem si totiž řekla, že to budou příběhy těch, kdo v té inscenaci hrají. A tudíž jsem musela čekat, jo, a musela jsem se s tím poprat, že to nebyl můj úplně, ale tam jsme se teda nádherně nějak vzácně sešli, takže to byl ten profesní a vlastně to čechohovské hledání těch neužitečných krás, nebo jak bych to nazvala, ten Čechov tam měl proto ten přelom století zásadní věci, že jo, zničeno je téměř všechno a vytvořeno není ještě nic. Jo, a zažijeme život tichý a něžný jako píseň, vášnivě, horoucně tomu věřím, uleví se nám. Jo, to prostě v tom to rezonovalo neuvěřitelně. Takže já jsem se snažila popsat na základě těch představitelů a jejich už civilních příběhů vlastně opět naši dobu. Protože tam máte i zase věkově, ten Višňový sad je napsaný od té nejmladší až po tu nejstarší generaci, takže to byl nádherný průřez jako generačních pocitů. No a ten druhý zážitek je zcela privátní, protože to bylo zároveň moje loučení se s Národním divadlem, ať jsem to v tu chvíli nevěděla. Protože když jsem knížku dopsala, odevzdávala jsem ji nakladateli, tak mě bylo strašně špatně. No a říkala jsem si, jako to není normálně, já nesmím ty rukopisy jak prožívat, musím už mít trochu nadhled nad tím. No, rukopis jsem odevzdala, ono to pokračovalo a já jsem zjistila, že jsem těhotná, čekám svoje první dítě, Alžbětu. No a přesně si představte, že nazvete knížku Počítání času a já jsem počítala čas do toho porodu a když se narodila Alžběta, tak se narodila i knížka. Já si pamatuju, že mi Jirka Lábus volal do porodnice a četl mi recenze na tu knížku, protože já jsem ležela v porodnici, mezi tím knížka vyšla a já jsem se strašně smála a měla jsem na jednu stranu z toho velikou radost, ale na druhou jsem byla úplně někde jinde, jo, ale to si pamatuju, takže já jsem si to počítání času opravdu takhle odpočítala k té naší Alžbětě a když se za necelé 3 roky ta situace opakovala, odevzdávala jsem rukopis z knížky Křehké otázky. A tam měla takové modré stránky a já jsem to odevzdávala a říkala jsem tomu nakladateli. Tak, a jestli se ta situace, je mi špatně, opět zvracím, jdu rovnou k lékaři a jestli se ta situace opakuje, měním nakladatele. Jo? A já ho doteď vidím, jak on stál na těch schodech, on sám měl 3 děti. A stál tam a my s mužem, že jo, který dělal fotografie do obou těch knih, o kterých mluvíme, takže my jsme si oba nadělili ke každému dítěti knihu. Tak tam tak stál a měl rozpřežené ty ruce a křičel na nás. Rodit knihy a děti současně, co může být krásnějšího? No, a já jsem odešla k tomu lékaři a skutečně mě teda potvrdili, že je to tady zase. No a opět, než teda k tomu došlo, knížka se připravila, že jo, a my jsme jí dali ty modré stránky, my jsme nikdy nevěděli, jestli čekáme holčičku nebo chlapečka, nikdy jsme si to nenechali říct. No ale asi jak jsme to nabarvili na modro, no tak přišel kluk, jo. Takže to jsou takové, to já miluju ty souvislosti života a té práce, když vlastně to člověk neodděluje.
A jak se vám dohromady spolupracuje? S manželem vlastně jste vytvořili knihy? Já bych řekla, že z těch mých knih takové 2/3 budou spolupráce s ním a 1/3 s někým jiným. A je to vždycky pro nás velká radost, když děláme spolu, protože je to takové, jako že se hodně času spolu trávíte. A je to taková práce beze slov. A hlavně jsou knihy, u kterých vím, že nemůžu spolupracovat s nikým jiným. Z jednoduchých třeba i praktických důvodů. Prostě knížka Proč kluci milují fotbal vznikala několik let a vznikla na základě skutečných tváří a skutečných kluků, kteří opravdu existují. Sice takový foglaroví kluci, ale já jsem jim zachovala jména i tváře. A nikdo jiný se mnou ten čas neprožil než můj muž. Nikdo jiný by ty fotografie těch jejich tváří a jejich životů a jejich okamžiků neměl. A to už nemluvím o kvalitě toho vidění jeho světa a těch tváří. Pak jsou případy, jako je Příběhy z tribuny, kdy jsem chtěla, aby ty knihy měly portréty, které budou absolutně čisté. Minimalismus, jakým on umí fotit, dostat se do hloubky těch tváří za malou chvilku, stačí mu jedna zeď a člověk, dejte mi ho na 5 minut. A pak, když vidíte prostě tu tvář, tak já neznám fotografa, který by mi to dokázal takovým způsobem. Jo, tak třeba se podívejte na Petra Kostelníka. Já ukážu na kameru. Jo, to je prostě tvář, ve které je takové drama, že vlastně vy vidíte, že vás čeká strhující příběh. Velký strhující příběh, to jsem náhodně, on je první v té knize, tak jsem nalistovala prvního, třeba nalistuju tváře, které jistě diváci znají z tisíce fotografií a přesto si myslím, že třeba takovou fotografii toho člověka ještě neviděli. To je třeba Marta Kubišová. Opravdu teda, tak jak, je to on také vlastně umělecký fotograf. Váš muž krásný. A spíš černobílý, že? Ne, tak to, taky... to záleží podle žánru, jaký jo, dělá, takže... ale tady samozřejmě to... A ty jsou nádherný, jo, teda ty portréty. Naďa Konvalinková. Ježiš, Naďa Konvalinková, tak ještě. Sluší, že? Jo. No. Taková ta její bezbranost a... Ona je vynikající taky herečka a jako i žena, že jo, prostě opravdu. Pak je tady Šťastná hodina kniha a tu jsem dělala s fotografkou Evou Fukovou. A to zase mělo to svůj vnitřní důvod, protože ta Šťastná hodina je zase uzavřením, spojením s těmi mými valašskými kořeny. Tahle fotografie, tu já znám od dětství, to je velmi slavná fotografie, která oběhla celý svět a Eva Fuková byla jakožto emigrantka vymazána z dějin české fotografie, nebo se o to snažili, což se nikdy samozřejmě nepovedlo, ale snažili se velmi a málo kdo věděl, že je to dcera valašské spisovatelky Marie Podešvové ze Soláně. A ona se stala, paní Podešová, takovou mojí, jak jsem řekla, adoptivní babičkou. A já jako malé dítě jsem to neuměla moc docenit, ale já jsem k ní chodila a ona mi vyprávěla, a přicházelo tam spousta na horu Soláň, spousta umělců, spisovatelů, malířů, takže to bylo pro mě neuvěřitelně takové jako inspirativní prostředí. A ona mi vždycky ukazovala alba své dcery, která jí z Ameriky poslala třeba sfocenou svoji výstavu, vernisáž. Jo? To, co ona jako maminka nemohla vidět, tak ona jí to posílala. Já doteďka lituju jediného, že jsem tehdy byla natolik malá, že jsem s ní probrala všechno umělecké kolem dcery, ale třeba jsem se jí nikdy nezeptala, jak moc se jí stýská, jak to musí moc bolet na tu dálku. A pak si představte, že jsem už dospívala a zase jsem šlapala tou pěšinkou na Soláň a už jsem viděla ten srub a najednou tam vidím známou postavu a paní Podošová měla ještě druhou dceru, Dagmar, která opravdu s ní byla až do posledních dnů. A já si říkám, ta Dagmar je trošku jiná dneska nějaká. Pak si říkám, no to není Dagmar. No a tam poprvé jsem živou, oni povolili Evě Fukové podívat se do vlasti. Tam byla ona, její newyorský muž, kouřil doutník, měl baloňákový oblek, klobouk, čet New York Times a prostě na mě dýchlo tam v tom hlubokém lese něco. Tehdy vím, že jsem si řekla, že chci taky překročit práh těch hor. A hned jsem se té Evě Fukové s tím svěřila. A ona mi tehdy řekla takovou větu, udělej to. Je to dobře, když to uděláš, když se můžeš vracet. A to jsem si jakoby zapamatovala. No a když jsem napsala tu Šťastnou hodinu a Eva Fuková byla jednou z hrdinek, tam je 50 příběhů,
tak bylo takové logické, že za prvé, když je jednou z hrdinek, takže by bylo hezké, kdyby to ilustrovala. A za druhé, tuhle slavnou fotku těch hodin jsem já měla celý život v pokoji, protože to byla velmi slavná fotografie, titulní z její newyorské výstavy. A plakát poslala tehdy, pár plakátů poslala mamince její, takže ona mi ten jeden dala, já ho doteďka mám i ve svém pražském bytě. A Bábi ze Soláně samozřejmě už mezi náma dávno není, ale když se ta knížka křtila a my jsme tam s Evou Fukovou se objímali, tak ona byla už ve věku té maminky, té mé babičky tehdy, že jo. Takže se tak uzavřel ten oblouk těch Valašských hor. Takže každá ta spolupráce má nějakou svoji vnitřní logiku a nějaký důvod, proč je taková. Má svůj příběh, že? Ano, ano. No. No a poslední kniha, to je Dopis Siranovi, ta je úplně tedy čerstvá, tak to je kniha, bych řekla, nejosobnější vůbec ze všech mých knih. Je to kniha, vlastně kniha dopisu, dá se říct, taková jakoby intimní zkratka, ve které toužíte na základě té zkratky vydat vlastně opět nějaký příběh, ale nějaký silný citový vztah. Všimněte si, že když píšete dopis, aby měl smysl, pokud to není formalita, tak jdete dost do hloubky. Vede vás to k velké intimitě. Je to určitým způsobem zpověď. Nebojíte se být citovější, než normálně býváte. Řeknete i to, co vám dělá problém, říct do očí. Takže to všechno jsem se snažila, aby tam bylo, ale zejména, aby to mělo takovou literární hodnotu, aby to mělo určité zobecnění. Já ukážu na kameru. Ano, ano. A ta vyšla letos. Vlastně. Ta vyšla v únoru, ano, ta je úplně čerstvá pro v únoru. Pro vaši narozeninu musím prozradit. Ano, ano, a představte si, že vyšla v únoru poprvé a my tady spolu sedíme teď a za tu krátkou dobu vychází po třetí. Takže mám opravdu velikou radost, že ti čtenáři si našli v ní to velké ztotožnění s těmi vlastními pocity, nevyslovenými příběhy. Myslím, že dnešní doba speciálně je hodně skoupá na city a na vyslovené bolesti a na vyslovené chyby lidské, jo, které nám ovlivňují životy a to, že jako je zavřeme za sebou, tak ono to nic nevyřeší. Ono naopak, nás to vždycky někde doběhne. Je to jako s vyřčeným slovem. Můžete stokrát to vzít zpátky, ale ono už existuje, už žije a odpustíte ho snadno, těžko ho zapomenete. A víte, v literatuře stejně jde vždycky o to, abyste to povýšili právě na tu literární hodnotu, protože jenom ta má smysl, aby nějakým způsobem lidi oslovovala. A to je třeba příklad, že mě napsala jedna paní profesorka, že se jí vdávala dcera, s kterou žili sami, prožili spolu strašně moc zážitků. A když se vdávala, tak se rozhodla, že jí napíše dopis, kde jí vypíše, co ten život s ní pro ní znamenal, jak ho prožili, jo. A nebyla vlastně toho schopná, ona to nedokázala, protože jí zavalilo tolik informací za ten dlouhý život té dcery, že najednou nedokázala zhodnotit, co je to jí tam chybělo, to zase jí přišlo banální, co vlastně tam do toho, a nenapsala nic. A teď si představte, že vyšel dopis Siranovi a ona mi napsala, že tu knihu začala číst a on je tam mimo jiné, je tam dopis mé dceři. A ona si ho přečetla, rozplakala se a prý pod to napsala jenom moje drahá dcero, s láskou tvoje maminka. A přesto mi tam píše, přestože moje dcera nemá blond vlasy, nemá modré oči a má úplně jiný příběh než ta vaše, tak to mateřství jste pomenovala takovým způsobem, že vlastně já jsem se pod to jenom podepsala a ten dopis jsem jakoby měla. Jakoby to byl její vlastní pomoc. Ta knížka má tři kapitoly. Úvod a závěr. Ten úvod je ten dopis Siranovi. A to je vlastně klíč, jak číst celou knihu, protože to je skutečně dopis vlastně někomu neexistujícímu, vlastně jakési divadelní postavě, která mě provází od dětství. A já jsem Sirana louskala, doslova nemůžu říct, že číst, ale louskala snad v 6 letech, protože já jsem chodila do naší knihovny vždycky každý pátek, dostala jsem veliké tašky, 50 haléřů stálo půjčení jedné knihy. Já jsem dostala 10 korun, takže jsem to naplnila. Ale moji rodiče se vůbec už dál nezajímali, co jako si tam půjčuju a co to čtu. Jo. Takže já jsem tam opravdu měla v těch 6 letech Sirana z Bergeraku, ale taky jsem tam třeba měla Leska Bída Kurtizán. Jo. Takže já jsem to prostě brala takhle šmahem všechno. No a ten Siráno ještě v souvislosti se slavnou Kačerovou ostravskou inscenací mě opravdu hluboce zasáh. A najednou, a to nikdy nevíte, kdy se to ve vás ozve, že jo? Já jsem na to vůbec nemyslela celé roky.
A najednou přijde prostě tohle období a vy napíšete, nevíte proč, dopis knížku dopis Cyranovi, knížku dopisu. A až když jsem si to začala zpětně vracet, tak jsem si uvědomila, co všechno ve mně z toho zůstalo. A přivedlo mě to vlastně ke stvoření. Dopisy tady vždycky byly, je to krásná literatura. Třeba pan profesor Horanský v recenzi na tuhle knihu psal, že u některých autorů jejich korespondence jim přišla ještě dramatičtější než samo dílo. Ale tady je, myslím, ta první kapitola žánr, který nikde asi neexistuje. Je to ten cyranovský žánr, já jsem to nazvala dopisy v zastoupení. A jsou to dopisy, které jsem sice napsala já, ale jménem někoho jiného někomu. To znamená, že jsem napsala jako žena muži. Ale samozřejmě ta žena, kterou jsem se tam podepsala, to četla, autorizovala, byla s tím srozuměná a já jsem musela najít takový slovník, aby když ten muž ten dopis dostane, tak aby si opravdu myslel, že to psala jeho žena, aby to mělo tu autentičnost jejího myšlení. Ale zároveň jsem si zachovala, aby to bylo v celé knize jednotné a byl to můj rukopis, je to moje dílo. Jo? Takže ten Cyrano, který pošle tu svoji myšlenku ústy Kristiána k milované Roxaně, tak vlastně tady posílám dopisy, opravdu píše třeba, jak říkám, manžel, manželce, sestra, bratrovi, já nevím, matka dceři a tak dále. Někteří z nich jsou velmi známí, jo, jsou to známí třeba umělci. A vždycky jsem hledala někoho, kde jsem cítila téma, že by si měli něco říct. Jo. Takže to je ta první kapitola dopisy v zastoupení a to je takový jako fakt zvláštní žánr. Druhá kapitola jsou neodeslané dopisy a tam jsem musela to, co činím jiným, učinit sama sobě. A představte si, že není lehké s vědomím, že chcete opravdu jít na dřeň a zároveň, že to vysíláte do světa. Mm-hmm. Napsat dopis svému muži, napsat dopis svým rodičům, svým dětem, přátelům, lidem, kteří už nejsou, ale i třeba lidem, které jsem nikdy nepotkala, třeba Otovi Pavlovi, což je můj milovaný autor. Takže, nebo je tam taková, když jsme se bavili o tom, o té prvotině, život je kulatý, tak já jsem tady do té knihy zařadila dva dopisy Stele Zázvorkové. Jeden, který vzniknul právě v době, kdy vznikala knížka Život je kulatý. A mě bylo těch 18, 19, 20 let. A nějakým způsobem jsem očima této mladé dívky popsala její příběh v tom dopise. A já jsem ho tam zařadila a po 30 letech téměř jsem tam dala nový dopis, který jsem napsala o stejných faktech, o jejich stejných životních peripetiích, ale napsala to žena o 30 let starší. A jenom tím je ten příběh proměněný. A dala jsem je vedle sebe, ty dopisy. Jo. Nebo když jste vzpomínala Blanku Bohdanovou, tak jsem jí tam napsala dopis k narozeninám, protože když jsme kdysi s mužem vlastně spolu začínali, tak ona mi napsala takový dopis o lásce. Možná byl svým způsobem i varující. A já jsem si řekla, že po těch, já nevím, 27 letech zase, že už o té lásce taky něco vím, konec konců s jejím synem, a že už bych uměla něco odpovědět. Takže jsem vlastně po skoro 30 letech jí napsala odpověď, odepsala. Nebo v těch dopisech zastoupení, tam jsou takové třeba silné, opravdu mimořádné věci. Je tam dopis Věry Galatíkové Ladislavu Frejovi v době, kdy už věděla, že se ze života loučí. A je tam jeho odpověď Věře v době, kdy už dávno nebylo. A to jsou takové jakoby hovory, jo, už jako opravdu na noční čtení a na jako je to silné a hlavně to opravdu není, má to hluboký sebezpyt. Není to nic laciného, nic hladivého, je to prostě, je to život. Jo. Chvilku bolí, chvilku se to zlepší, je tam spousta chyb, spousta zranění, ale zase hodně síly a hodně sebeobětování. Proto píšete tak krásné knihy, protože jste žena i duchovní, oduševněná a vidíte věci, které takový ty prostě jako jenom tak povrchní nevidí, že? To jste moc hodná, já bych vám přála, kdybyste mě měla chvilku doma. A to ne, zase ne, něco jiného. Ale já chci říct, že já mám dvě totiž stránky povahy a nerada bych tu druhou vynechala.
Ta první je opravdu hodně, řekla bych, až nostalgická. Myslím, že ty knihy, které já píšu, to je úplně, já vám řeknu, úplně typická reakce čtenářů je, že vždycky ta první přijde, já jsem to přečet za celou noc, já jsem se o to nemohl trhnout. A já vždycky si říkám, já to 4 roky píšu a pak je to za 5 hodin pryč. Jo. To je strašné, přijde mi to strašné. Ale vždycky věřím, že se k tomu vrátí, protože já tomu říkám, že to první přečtení, to je jako vášeň. Prostě nemůžete představit, je to vášeň, ale není to láska. A já bych si strašně přála, aby se k tomu vrátili, protože moc věcí je tam skryto pod slovy. A jenom když to čtete v klidu a vlastně jakoby si dáte ten čas to nechat doznít do toho svého života, nečtete to jenom jako strhující příběh, ale čtete to naopak jako zastavení, tak tam si myslím, že proto mi to dá tolik práce, proto mi to dá i tolik jako psychických sil, to nějakým, teď já mám ráda zkratku, takže já vlastně opravdu velice krátím, mám ráda v konečném důsledku, že je to hutné, úderné, silné, když vás to zavalí těmi emocemi, ale vždycky si přeju, aby prostě přešla ta vášeň v nějaký ještě další vztah. A potom je druhá věc, že když pracujete tímto způsobem, tak musíte mít ventil. A já, protože v sobě určitou nostalgii mám, vím to o sobě, mám tuto povahu, tak mě absolutně vyrovnává černý humor, recese, jako já jsem holka odkojená Kaiserem a Lábusem. Taky, jo, já jsem prožila s něma svoje studentská léta, hrdě se k tomu hlásím. A dokonce mám takový zážitek, že jednou mě pozvali do jednoho literárního vysílání do Českého rozhlasu a měli tam všechny moje knihy. A říkali, máme tady všechny vaše knihy. Já jsem takhle koukla a říkám, nemáte, jedna chybí. A ten pan redaktor říkal, která? Já říkám, Psánovko i Kaiser s Lábusem. A on se zarazil a teď říkal, takhle sáhnul po ten pultík, říkal, já ji mám, ale mě říkali, abych ji tam radši nedával. Říkám, jakože bych se za ní styděla, za hřích mládí, v žádném případě, dejte to tady, protože to jsem taky já. Jo, to je ten druhý rozměr, který já potřebuju. Tu opravdu nemám ráda takovou tu legraci pivní, kopání do zadku a pár zprostých slova je nám všem veselo, to ne. Ale humor slovní, ten na druhou, ta recese, to, že vás to stojí i strašných sil, musíte vymyslet falešný scénář, musíte sehnat celý tým, musíte prostě vytvářet, spolupracovat, pak sklízíte ty plody někde, že jo, kde se prostě popadáte za břicho. Teď ten Jirka Lábus vždycky všechno vykecal předem, my jsme něco vymysleli, on to prozradil, oni si tudíž na nás připravili proti, že jo, akci, jo. Takže to byl adrenalin neuvěřitelný a já právě ta knížka Psáno v koji, ta vyšla asi v roce, nevím, 91 tuším. A to byly zaznamenány opravdu, já jsem věděla, že ty recese zapomeneme, že když si to nezaznamenáme, už to nikdy nebude, jo. Budou na to tak útržkovitě vzpomínat. A my jsme to skutečně zaznamenali, teda já jsem to zapsala. No, v těch 90. letech to vyšlo jako fakt teda památníček našeho bujarého života. Ale ono je to zase, jo. Já se třeba, mě se nedávno ptali někde, jaké máte moto. Nemám moto, nedokážu říct moto. Ale první, co se mě vybavilo, byly recese, kdy mi každou kapitolu v té knížce, samozřejmě to recese, začínáme moty, jo. A já jsem zjistila, že já vlastně chytřejší než to recesistické nemám, tak jsem ho hned řekla. A tam je třeba moto, já nevím, neoblíkej se do cizích kabátů, nesluší ti, jo. Takové jako par. Ale tam je třeba Oldovo moto, Oldy Kaisera, když si myslíš, že už seš, tak nejseš. To je přece, jako jo, lidi se smějou, ale to je hrozně moudré. Když si myslíš, že už seš, tak nejseš. Paní Zuzanko, ale myslím, že vaši čtenáři vám rozumějí. Protože všechny knihy, když jsou vydané, jsou okamžitě rozebrané. A potom vlastně další dotisky u všech, další a další, a taky jsou vlastně rozebrané. No tak já jim za to vděčím. Já si myslím, že ten okruh mých čtenářů je hlavně neuvěřitelně věrný. Což ale zase člověk si troufnu říct, že se snaží to nemít zadarmo. Že já se snažím vlastně objevovat formy, hledat způsob nového vyprávění, hledat témata, která jsou současná, která budou rezonovat s jejími pocity. A neba, já jediné, co vždycky, když třeba tohle řeknete, tak jediné, co mě vždycky zaplaví, je
nebát se riskovat, nepodlehnout tomu závazku, že teda máte čtenáře, kteří vás mají rádi, kteří jsou tak laskaví, že si vůli vám koupí i knihu o fotbale, ačkoliv je fotbal vůbec nezajímá, aby zjistili, že ta kniha vlastně vůbec o fotbale není. A že, já nevím, knížka Proč kluci milují fotbal, každá kapitola začíná na nějaké proč. No a když vám řeknu názvy těch kapitol, tak vlastně vidíte, proč člověk někdy zůstává sám? Proč bolí loučení? Proč občas nevíme, kam patříme? Proč ustát prohry? Tak vlastně ten přesah je, vidíme, že jsme úplně někde jinde a navíc je to takové jakoby volné navázání na knížku Jak potkat děti, která byla o těch úplně malinkých dětech a každá otázka tam, každá kapitola začínala otázkou jak. Jak se chodí do nebe, jak. Tahle knížka už je o těch dětech od těch 10, dejme tomu, to jedno z posledních proč je, proč překročit práh dětství. Tak do těch, dejme tomu, 15. No a pokud bych měla mluvit, já nerada mluvím o tom, co bude, protože nikdy nevím, jestli to dokážu, ale vím, co bych si přála. Přála bych si tu volnou trilogii završit knížkou Kdy se dotknout dospělosti. Takže by každá kapitola začínala kdy a bylo by to prostě o mladých lidech, kteří někteří předčasně, někteří nikdy vstupují do dospělosti. Vy to dokážete. To já vím 100%. A můžu to za diváky. Na 18. knihu. Ta za diváky slíbit, že to určitě dokážete. Ano, tak vám moc děkuju. Já jsem jich moc nepřečetla, asi 3 nebo 4, ale všechny, to je opravdu... To je opravdu, já nevím, jak bych to řekla. Nádhera, nebo ne nádhera, děkuji. Ne, ale prostě to je opravdu síla. Je to síla. Prostě počteníčka, tak se říká lidově. No, že to prostě, myslím, že s hloubkou to, a, tak, a že se to nedá ani barevností, říct. Barevností, bez že se to nedá života. Ani říct, tak. Ale vy tady máte ještě jednu věc, tak, a ještě? To já ukážu. Dobře, to jsem vám přinesla jako dárek. Na závěr teda doufám, ještě? Že to udělá radost i pánům za kamerou. To je kalendář, který vlastně není důležitý, že je kalendář na rok 2015, protože on je vlastně takovou knihou na stěnu. V tiskárně, když to tiskli, tak se smáli. Zaprvé to bylo úžasné, jak si to tam četli, jak je to bavilo. Jo? Z té rutiny vystoupili a najednou tam všichni četli. Ale hlavně říkali, k tomu dejte cedulku, k tomu rovnou teda přidávejte hmoždinku. To je nejtěžší kalendář na světě. Má téměř 40 stran. Je to kniha na stěnu a je to čtecí kalendář, jak mu říkáme. Celá Dukla čte a píše. A je to projekt, který 2 roky jsme opravdu s klukama, fotbalistama na Dukle, ve fotbalovém klubu Dukla Praha vyráběli, vytvářeli. Je to 90 textů, velmi osobních, velmi citových, velmi silných. Fotbalistů malých od 6 let až přes ty dorůstající přes puberťáky, až vlastně mládeže, až po juniory, to znamená ve fotbale do 21 let, tak si představte, když přišli ti 21 letí chlapi proti mně, jako do té šatny a, jako, a co se děje, co bude. No a pak jsme to rozšířili dokonce i na A tým, takže psalo i Ačko, ženy taky psaly, ženský tým. A je to opravdu, bych řekla, zrcadlo. Víte, často se mluví o tom, jaká je dnešní generace. My ji velmi často hodnotíme. Nevím, jako kde k tomu bereme tu kritickou odvahu, když si uvědomím, že my jsme je přivedli na svět, my jsme jim dali svoje geny, my jsme stvořili svět, do kterého se narodili, díky nám je takový, jaký je, a konec konců i tu techniku jsme jim vložili do ruky my. A my je vychováváme. Takže vždycky mi to přijde takové odvážné. A tady ten kalendář, mám pocit, že je zrcadlo, aby nám ty děti taky řekly, jak vidí oni nás v těch nejintimnějších podobách, v těch citových, v těch zodpovědných, tam, kde je zrazujeme, tam, kde jim lžeme, tam, kde je opouštíme, tam, kde nedodržíme slovo, tam, kde je... A oni nám to ani neřeknou, protože přece nám nebudou ubližovat. Přece té smutné mamince nebo smutnému tatínkovi ještě nebudou přidělávat oni starosti. A když si ti kluci na to měli 15 minut, byli na to absolutně nepřipravení, prostě po zápase, po tréninku, já jsem přišla do šatny, takhle jsem jim dala papíry, oni tam neměli, že jo, na zem si sedli, na lavicích to psali, dostali tušku papír a vyslala jsem k ním téma. A protože jsou to kluci tvořiví, odvážní a v té Dukle je opravdu dost jiná výchova mládeže, než je v kraji zvykem, tak vlastně se toho chopili, já jsem jim říkala, nechci, abyste mi popisovali příběhy.
Jak vám vyšlo slovo a vy mi řeknete, jestli si ho v životě představíte, že jste ho pocítil nebo zažil a co jste u toho cítil. A teď jsem jim vyslala bezmoc, soucit, něhu, těžká abstraktní témata. Poradili si s tím úžasně, téměř bez zaváhání. No a myslím si, neznám nikoho, kdo ten kalendář přečet bez pohnutí a i bez takového sebezpitu a otázky k vlastním dětem. To věřím a je možno ho dostat ještě někde. Na Dukle, snad na Dukle. Ještě, ano. No, takže na, Dukla. Fotbalový klub Dukla nábor, Praha na Julisce, nábor. Praha 6. Ale hezké je, že, no. Že když si vemete, že ten kalendář, protože my jsme ten cyklus dojížděli až do konce roku, to znamená, že ten kalendář opravdu vycházel v prosinci, to už mají kalendáře slevy, že v té době. Mm-hmm. A my jsme v únoru ještě dělali dotisky, protože to lidi opravdu si kupují jako tu knihu na stěnu. Já musím říct, že tyhle naše setkání, my totiž to nebylo jenom u toho, že ti kluci to napsali, ale my jsme se pak opět sešli na tribuně, tak jako u příběhů z tribuny. Tam přišla vždycky nějaká významná umělecká osobnost, byl připravený večer čtecí, opravdu jsme četli pro tu danou věkovou kategorii, to bylo připraveno, herci jim tam četli a pak předstoupili ti kluci a to, co napsali, nahlas před tím naplněným sálem, před svými spoluhráči, rodiči, ty svoje intimní pocity nahlas přečetli. Bylo to opravdu ojedinělé. Paní Suzanko to dělá přes záslužnou práci. No, oni byli úžasní. No to nevadí, ale někdo je k tomu musel jakoby, jo, jako k tomu nedohnat. No, mě volali z jiného nejmenovaného klubu, protože oslovit. Samozřejmě tyhle ty akce na Dukle vyvolaly velký ohlas. A z jiného nejmenovaného klubu mi volali a právě hrozně hezky se mě ptali, kolik by stály ty kurzy, které dělám. A já jsem se musela začít strašně smát a říkala jsem, víte, já myslím, že pro vás by to bylo k nezaplacení. Opravdu myslíte? A tím k nezaplacení jsem myslela, že to samozřejmě lze dělat na tom místě, kde je duše pro to připravená. Mm-hmm. I to tělo, i ta organizace. Tak. Prostě tam to všichni, ten obrovský klub s těmi množstvími hráčů, týmu, všichni trenéři od těch nejmenších až po ty největší na to museli velmi aktivně spolupracovat a nejenom spolupracovat, oni museli vyslat ten vnitřní signál, my o to stojíme, my to chceme, nám na tom záleží. To je součást naše výchovy, našeho života. A to se nedá přikázat, to se nedá, to je dlouhodobá, to je nějaká práce, která velmi lehce samozřejmě se ztratí, když se nepěstuje. Je to jako se všimi, to jako se vztahy s láskou. To na závěr. Popřát vám co nejvíce energie, nadšení a lásky k vaší práci, k vaší tvorbě. Děkuju. Prostě jen tak dál. Děkuju, mějte se moc hezky. Děkuju za pozvání. Těšíme se na vaši 18. knihu. A rádi si vás ještě. Ale užijte si zatím dopis Cyranovi, ona je úplně nová. No, dobře. Já si musím odpočinout. Dobře. Díky. Jsou moc hezky a děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme moc.